Tak jo, pouštím 30 minut. Tak, 55 samozřejmě. To je takový zrychlený. Já si to nechám. Nepřekonáš, je to zajíc, ty jo. A
Jo, pravda, na pizza, ale nejde z ní, protože začínáš dole. Jo. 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 Jo.
Ale můžeš tam mít, já to není, můžu prostě, no. Jo, to můžeš. Prv, se běž v ložkách, tam se to stojí, na rade, na nepravděpodobně.
Musíte jim pomoct, Je to o to, že on nemůže utočit na tebe. Já ani ne. Může na tebe. Já jsem pro vás, že nesmí vyhrát se tu zkouzat. Já jsem ten nejlepší. To je to pak nejvíc těžký. Už jsem se zase. Já jsem ten Ale to je těžko říct, ta víza, kdy se přesměrovala, protože tam není jakoby určené, že je to akce, akce nebo co. Jedno, ty můžeš, když je na věc, iniciále se vyčíš, že já to nemám kam dávat. On mě vyzval jakoby na obranu, že bylo se slyšet první věc a ty všechny věci se dělou srům dál. Čili já jsem otevřil o mění. A pak už to nejde. Proto jsme vytáhli svoje... Zkusím vojenskou. My jsme vracel točíku, ničení, až tam nějaká třetí věc a ty se dělou simultálně. No, no, ještě vyhlášení, ty víte, jako, co jdeš? Jo. Vyhlášení výzvy, útočníků a plíže. Tyhle tři věci si dělou simultálně ve stejný okamžik. Jasně. A teprve potom jsou nějaké reakce, jo. Takže on pořád plíží Caitlyn, ale tak už ho už nejáme. Já obětuju tu svolnou ženu, aby se nás nebrání. Budu tady jenom stát a ty si kusím rád nebo na čas. Vím, že to nehraješ. Ne, to by bylo zajímavé. Jo, proto ten týkař tý první řad o tom vyhrál. Jak si jako se ti to vypadá, jak tam mohle tak jako... Ono znamená, že tam zůstane nebo ne, když tam zůstane, tak jo. Když vede na volán nebo ne, tak se zůstane, tak je jedno, co... Tak já jsem si byl takový, tak ani nebude potřeba. Já jsem si byl takový, kdy tam měl na stole ten Rebrand a toho Edmura, tu ulitoho, tak řekl. A ty jsi jenom točil a onem. No, takhle kartu. No, nevím, že bys musel... Tak třeba máš to tím, to možná, dobře, nevím, jestli to druhou kolo. A to byla na Honze jak prase, nechat ty vole. Druhá byla krakatý.